Ahoj lidi, já vás zdravím. Ve hře Call of Duty Duch. Je to taková starší pecka, ale to snad nevadí. Dali jsme si tam multiplayer a jdeme na to. Určitě kteří lidi více hrajou. Nějaký ty gamesy, takže vědí, o co jde. Ti, kteří méně hrajou a zabloudějí sem jen tak náhodou, tak aspoň poznají, o co jde. Ale to vůbec to je první hra, co dávám takhle na net, nikdy jsem to nedělal. Takže to je vůbec moje první zkouška, takže vybereme si tady už mou při vybranou tu, takže zkusíme tohle z toho. Tohle tu zbraň. Time to work, Ghost Squad. Multiplayer, tak uvidíme. We're in the lead. Okay. No. Tu máš. Tu máš. No, už mě dostali. Jdeme tam, kde jsme zase byli. Kde jsme byli minulé. Ty brďo, jsem jasný. Já jsem myslel, že na jednu ránu budu hodně dát, ale... Takhle, vyměním si radši zbraň. A to. Ergot. No, no, necháš to? Ty, on mi to sebral, on mi to uskrat. Ale, teď mám bročka. Mám bročka. Zabijete určitý počet lidí, tak si tady můžete vpravo dole, tu tady máte ukázaný, jo. Já jsem si zavolal bročka na pomoc a to znamená, že když takhle, že vám jako pomáhá dostávat ty nepřátelé, no ale... Ty brďo, no tak ale, co to je? Já tu pepáku jsou pravou nás, jo. Kde seš bročku, dáme? Teď si natrhnem prdele. Kde jste kdo? We're in the lead. Enemy satcom spotted. Kill confirmed. Ty broček, ale. Bročku, trhej. Tak vysel, vysel. Bročku, trhej. Že bych Broček cítil na přátelé. Jo, cítí. Ale je, Bročku, trhej. A ujde po něm, ujde po něm. Tyjo, ty jsi mi zabil Bročka. Ty zmetku. Tu máš. Bročku.
tu má vestičku. Moje, zase přivoláme si bročka. Bračku. Tak, ale on mi to zase vzal. On mi to zase vzal. Já si ho poctivě si ho zabiju a... No, zase mi to veme. Takže toto normálně je toto. Máme vrtulníček, a jdu už letí, to si ho přivolali. To mi bude pomáhat zabíjet nepřátel, jak to tady broče. A máme další vrtulníček, ten ale můžeme řídit sami. Protože já si takhle schovám sem, jdeme na to. Ten vrtulník můžu ovládat a střílet, jo. Krásně ukazuje takhle lidičky nepřátelé. No, další. To můžu přiblížit. A povýšil jsem. Tak co je? Co je líbí? Tak, co tak ty to mě? Care package ready for direction. Mark the DZ. Tam by jsem byl, tak to bylo. Tak. Vypršel čas, ale mám tady. Sláně, co mi to dá? Proč povídej? No, tady ten, tak to je dobrý. To mi vydá, takhle dáme to. Třeba. Třeba tak je sám, když to mohli vzít. Teď, ročku, hlídej. Ano, správně. Se mi líbí. Nějaký. Kill confirmed. Guard dog ready. Ačkej, tady já jdu sám. Jak je to kosit, jo. Se mi ale líbí. Ačkej, půjdeme tady takhle se nahoru. Uaaaaa, jak to je blbej. To je pitomec. Push.
Ty brďo, ten mě až vol. Nahoru. Koukej, Jarušku, koukej, budeš se mnou střílet? Nepůjdeš se mnou střílet. Tak, jdeme na ně. Ale jenom 23. Máme 18 sekund, abychom vyzkoušeli tuhletu zbraň. A tak zvítězili jsme, dobrý, dobrý, zvítězili jsme. No tak já se zavávám s váma teda, prozatím loučím. No pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odebírat a blablabla, takovýhle ty věci a letí čágos u dalšího videa. Tak čauky mňauky.